Mladí hasiči obsadili hřiště v Bulharech a se svými týmy bojovali v soutěži mladých hasičů o putovní pohár starosty obce Bulhary. Závody v požárním útoku se konaly v rámci oslav 130 let výročí Sboru dobrovolných hasičů v Bulharech. Nacházíme se v obci Bulhary a koná se zde 130. výročí založení SDH Bulhary a také 15. ročník putovního poháru starosty obce v soutěži mladších a starších žáků hasičů. Víme, kolik závodních týmů se tady nachází dneska? Ano, je tady 12 mladších žáků a 12 starších žáků. Sám starosta nám prozradil, že i on býval mladým hasičem. Nyní v této zálibě pokračují jeho potomci. Ano, mám dceru a syna a syn soutěží za Bulhary. Takže držíte palce o 106, je tak? Ano, samozřejmě držím palce našim. Celé oslavy výročí zahájili místní dobrovolní hasiči bohatým průvodem, který prošel obcí. V hojném počtu nejen místních dorazili hasiči na fotbalové hřiště, kde již bylo vše nachystáno k požárním útokům. Jak takový požární útok správně vypadá, nám přiblížila organizátorka akce. V první řadě musí na mašině zapojit savice, dát do vody koš a ostatní členové družstva musí zestřelit proudem vody terč, aby se tam trefili, aby se ten celý útok dokončil. Je to pro veškerou věkovou kategorii? Je to věková kategorie vlastně celá základní škola, od 6 do 9 jsou mladší žáci a od 9 do 15 jsou starší žáci. Jaký tým tady máme před sebou? Představuji vám SDH Moravská Nová Ves, mladé hasiče. Kolik dětí v týmu máte? 19, teďko z nás je tady 14. Věková kategorie průměr? Průměr je 8. Jak často jezdíte na závody? No, já jsem tady vlastně nový, takže a já jsem tak, myslím, že tak pětkrát asi nějak tak, nebo nějak víckrát asi. Jak se ti to tady dneska líbí? Dobře. Už jsi byla třeba i na skákacím hradu? Ne. A jak se vám povedl útok? Já myslím, že dobře, já jsem spokojená. Užíváte si krásné odpoledne? Ano, užíváme. Máte tady nějaké závodníky nebo závodnice? Jste něčí fanoušci? Ano, máme tady neteř. Dojel jste dnes podporovat dceru, syna, koho tady máte? Dceru. Z jaké dálky jedete? Novosedli. A zatím jim to šlo nebo nešlo? Zatím jim to šlo výborně. Odkud jste sem do Bulhar přijeli? Z Vlasatic. Pokolikáte závodíte? No, hodněkráte. A třeba ty pokolikáte si na závodech? No, 5 let už jakoby jezdím. Baví tě to? Jo. Odkud jsi do Bulhar přijela? Ze Strachotína. To je docela daleko. Soutěží za mladší nebo za starší? Za mladší družstvo. A pokolikáte si na závodech? Tak asi po 20. Baví tě to? Moc. Mladí hasiči vzorně reprezentovali své obce a odměnou pro něj byl nejen skákací hrad a medaile, ale hlavně hasičská pěna, kterou jim dobrovolní hasiči na závěr celých závodů přichystali.